A první vyjeli! Vidíme mistry. A Trishon vypadává! A Fanda to vyhrává po... Ne, jak to říct? Po porazení obou soupeřů, kteří spadli. Jak se zatím, Fando, cítíš? Výborně! Já to vyhraju! Super. A vyjeli! Takhle si myslím. Což neznamená, že může vyhrát. Minulý rok obhájil první místo v Extreme Tour. To vypadá, Dan své tempo poněkud zrychlil. Aspoň na začátku. A Dan nám vypadává po mistrovském závodu. Vidíme zatím opravdu nádherný souboj. A vidíte mě? Ne, nevidíme. Zatím padá. Teď mojí ruku. Opravdu zrychlil svoje tempo. Menda s chladným výrazem vyvažuje. Ještě ne. A schodí Mendu ze svého, doslova ze sedla. Padák nám vypadává a Menda to dojíždí mistrovským skokem. Mendo, jak pak se nám cítíš? Postupuješ dále. Máme tady třetí kolo, v prvním kole uspěl Panda, druhé Menda. Až nek bohužel končí. Nevadí. A je to tady souboj mezi starými mazáky s Křetem a Forestem. Jedná se tady po finále o zlatou želvu a o poslední Starburst a je to velmi vyrovnaný souboj. Vyrovnaný souboj gladiátorů! Nevýjíždějí do drah. Vybrala diskurečka. A Frago bohužel. Co pak to dělá, pasta? A Max jolo, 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 jolo. Dobře, Maxi, dobře. Druhé kolo. Tím tři jsou vyrovnaní a tím je to podobný průběh jako minule. Max se nebezpečně dostává do čela. Což v tomto případě znamená velkou stázu. Opět. Co děláš, Mendo? Jsi blázen? On to vážně... Ne! Musíme teď jenom doufat, že jim to spadne! Mendo, ty seš...
zvládli prohodit svoje místa. Což je velmi výborné. Mě Menda jde ve své dráze, jo. Jak to vypadá, Forec se zatím drží. Hej, všichni smadněte znova. Vidíme, jak toto dopadne. Tak. Kájo. Stativ, aspoň buď užitečná. Kájo. Amanda vyhrává zlatou želvu 2015. Jaké jsou tvé pocity, Mendo? Super, děkuju. Po dvou kolech, to opět vyhráváš. Bylo to zasloužený, celo.